Ty vole, nácek, vole. Chyťte to, je to nácek! To je do prdele, ty vole. Jo, chytni ho, zabíjí židy, jako jsme my a cikáni, vole, jsme cikáni, vole. Držte bůj, cikáni, bo až budu králem, tak vás všechny pozabíjím. To je Adolf, ty vole. Vem si z něj příklad. Debil. Zabijem ho. V klidu, v klidu. Ty vole, ty máš plešku až ti svítí. Ty jsi ale Hitleru, vole. Takhle vymakanej. Jo, vole. Ne, nekecám, vole, fakt má plešku, že to pak jste slepý, vole. Už ozářila vás ta jeho pleš, vole. Jsi fakt cikán, vole. Cikánský Hitler, který neví. Je slepý, ani nevidí, že mám afro, vole. Je to fakt kretén, vole. Jo, možná, že trochu jsem kretén, ale tu plešku vidím. Ty on jí fakt má. Jo, má, kámo, věř mi. Ty to nikdy nezapřeš, ne? Myslíš, že máš slabý paruky, že ti to někdo sežere, ty čuráku, seš kretén. Blešatej čurák. A to ti zůstane navždycky. Oh. Proč matej mě? Ruce zůru. Kaluty dolů, vole. Hele, ty vole, ty seš můj kámoš, vole, můžeš mi to taky pomoct tam slíknout do naha a pak ho vykouřit? Ty vole, nevím, vole. Má afro nebo ne? Má plešku, kámo, věř mi, pak mu to, až bude v tom nejlepším, až se bude ti vystříkat. Já nemám, vole, plešku. Tak mu dáme tu paruku. Nemám jí. Nevěř mu. Mám afro jak svině. Ty vole. Věř mi. No, věř mi, čuráku. Do prdele, vole. Jo. Nemůžu se rozhodnout. Nemáš co říct, ty plešatej kriple. Kurva. Čuráku. No, ty krávo, cikáně do Tvoje bacha má meč, vole. Tě mě očořit, kundy. Ty vole, ukážu ti, vole. Ty vzpomalený záběry jako v americkém filmu, to je hustý. Ty vole, už jsme afro, teď už mám plešku. Kamikadze! A ne, že řekneš banzai, vole. Na to už jsem si zvyk z jiných dubbingů. Banzai, vole. Cože, ty jsi to fakt řek? Ty seš čurák. Nemáš ho tak malýho, jako tu plešku. To si jenom myslíš, vole, neviděl jsi mě zblízka. Debile, vole, slyšel jsi mi na televizi. Já ti zabij. Jo, dobře si udělal nácko zasraný. To, jsi dobrý. Ty vole, byl to čurák, jdem chlastat. Jo, cikáni vedou, cikáni. Jsem vládkyně cigošů. Čau, kundo. Přišel jsem se tě zeptat, jestli mě nevyprcáš. Nebo jestli tě můžu sprznit. Koukej, že nemám pleš. S pleší by byla hezčí. Co si mi děláš prdel, vole. Tvoje takový chabý vlasy se mi líběj, ty vole. Vypadáš trochu jako nácek. Díky. To je cigoš, ty vole. Tvoje ošukej, vole. Budeš ošukat? Jestli ne, tak já si ji dám. Jako chlebíček. Nebo jako jednohubku. Narví ho tam. Se stydím. Ne, ty to fakt zvládneš, musíš prostě vytasit a zastrčit. Tak jo. Čus. Ukážeš mi tu tvoji kundičku, abych ti mohl trochu vylízat. Já vím, jako, nemůže se ti to moc líbit, ale jsem hezký a mám velký koule. Ukážu ti je. Omlouvám se. Ale splet jsem si to s kundou.
Kurva, proč ten furt nekecá do hajzlu, vole, furt mám zamčený. Kurva, ukaž mi chlebíček. Se šunkou. Jo, tak pojď do ložnice. To tam chce. Jo, ale já to tam nechci, já to tam chci dát tobě, víš co, já nejsem homo. Ty vole, si dáš prdel. Trošku. Ukážu ti nějaký starý triky z Vietnamu. Učili mě tak Vietnamci, chápeš? Ty jsi byl u Vietnamců? Jo. Ovoce zelenina večírka. To je pro mě novinka, máme tu samý cigoši. To znám. Šli rasy, vole, snížení, vole. To jo, vole. Je arijská rasa. Až budeme spolu vládnout, kámo, tak tady všechny vyvraždíme, všechny cikáry a Vietnamce, jasný? Souhlasíš se mnou? Dobře. Ruku na to, píčo. Smrdí ti od mrdek. Kráva, nevíš, že to taky cikánka, že ji pak zabiju. In Johnsonech testoroncu. Já kiluju hodně cikánů.